Hry na uvedených ukázkách hraje naše cvičená opice George. Důvod číslo 1. Shadow hry miluje. Jeho láska k obstarožním titulům roste neustále a exponenciálně. S hrami se ňuchňá, mazlí, škrábe je za ouškem a rád je očišťuje vlhčeným ubrouskem. Jakmile je některá z nich připravena opustit hnízdo, několik hodin ji psychicky připravuje na nového majitele, tak, aby měla co nejmenší újmu a stres z cestování v klaustrofobním prostředí. Důvod číslo 2. Shadow hry balí tak, aby přežili i případnou nukleární katastrofu. Poté, co vystele jejich pelíšek velejemnou bublinkovou fólií, dostarou 1 až 2 vrstvy dalších bublinek okolo sebe, spolu s 2 až 3 vrstvami prvotřídní lepenky. Následně je takto obalená hra vložena do bublinkové obálky a zafixována izolepou. Důvod číslo 3. Shadow hry nesegreguje ani nevyčleňuje z kolektivu. Každý titul je pro něho originálem hodný zařazení do nabídky. Neinklinuje k nákupu pouze mainstreamových pošetilostí, ale snaží se rozšiřovat obzory všem potenciálním zákazníkům. Jeho herní záběr je opulentně monumentální. Důvod číslo 4. Shadow pro hry dýchá a žije. Nebýt sbírky her, nevlastnil by prakticky skoro nic až na pár hudebních nástrojů. Jeho preference jsou deterministicky čisté. Pokud výjimečně disponuje nějakými financemi navíc, vždy je bezpodmínečně narve do her. Jeho život je hra sama o sobě. Bohužel však jen s jedním životem. Důvod číslo 5. Shadow se nebojí experimentovat. Neustále horlivě bojuje proti předsudkům vůči japonským originálům, které schání se stejnou vehemencí jako jejich evropské bratříčky. Snaží se lidem ukázat cestu k neotřelým, zajímavým a úchylným věcem z krajin velice dálného východu. Důvod číslo 6. Shadow jde proti zubu času. V dobách, kdy internetovým kavárnám a herním doupatům dávno odzvonilo, otvírá retrohernu zaměřenou na setkávání stejně postižených jedinců, jako je on sám. Pro sdílení čiré radosti z hraní na intranetu, a to i bez nároku na finanční soběstačnost. Důvod číslo 7. Shadow mohl samozřejmě nechat jen 6 důvodů, jelikož se jeho mozek vypnul těsně před brainstormováním důvodu 7. Ale 7 je šťastné číslo, tudíž namísto něčeho pádného si dovolíme vypustit nonsensový blábol, který vyžaduje hlubší porozumění z dadaistického pohledu na svět. Tadada juhu, ňum ňum, jufí, o.